Pomocí palubní technologie se nový Renault Captur stará o váš klid a o klid ostatních účastníků silničního provozu. Vůz je vybaven systémem sledování mrtvého úhlu. Tento jízdní asistenční systém vás upozorňuje na přítomnost vozidla v oblasti mimo vaše zorné pole, která je známa pod pojmem mrtvý úhel. Tuto funkci lze aktivovat či deaktivovat pomocí systému EasyLink. Provedete to v nabídce nastavení, na kartě vozidlo, zvolte nabídku asistenčních systémů. Volbu položky sledování mrtvého úhlu nastavíte na zapnuto nebo vypnuto. Systém se skládá ze dvou bočních radarů umístěných pod zadním nárazníkem. Pokud je systém sledování mrtvého úhlu aktivován a jdete rychlostí nad 15 km za hodinu, dokážou radary detekovat vozidlo vjíždějící do oblasti mrtvého úhlu vlevo i vpravo od vašeho vozu. Když váš nový Renault Captur něco detekuje, varuje vás rozsvícením oranžové diody ve vnějším zpětném zrcátku na straně, na níž bylo v vašem mrtvém úhlu zjištěno vozidlo. Objevují se dva druhy stavů. Při detekci vozidla se rozsvítí dioda. Pokud navíc zapnete ukazatel směru jízdy, dioda se rozbliká, aby ještě více upoutala vaši pozornost na nebezpečí. Upozornění. Čím větší je rozdíl mezi rychlostí vašeho nového Renaultu Captur a rychlostí vozidla za vámi, tím je větší vzdálenost detekce. To znamená, že čím rychleji se vozidlo v mrtvém úhlu přibližuje, tím dříve se výstrahl spustí a umožní vám předvídat nebezpečí. Systém sledování mrtvého úhlu slouží pouze jako pomůcka a nenahrazuje trvalou pozornost vás jako řidiče. Musíte neustále sledovat situaci v provozu kolem. Nyní znáte veškeré výhody jízdního asistenčního systému sledování mrtvého úhlu. Šťastnou jízdu s novým Renaultem Captur.